Přeji krásné ráno. Já jsem jasně říkala, že rozhodně žádnou videoreferenci nahrávat nebudu, protože videa nemám ráda. Ale teď na procházce to tak nějak přišlo, takže bych chtěla pozdílet svoji zkušenost. Já jsem po zhruba 5 letech rozjíždění podnikání, vlastně minulý rok to začalo, došla do takového bodu, kdy mi najednou začala chybět podpora a opora, začaly mi chybět lidi. A docela intenzivně jsem řešila, že co vlastně s tím. A myslela jsem si, že si zaplatím prostě nějakou business konzultaci a že třeba budu chodit psát blogové články někam do kaváren a že si třeba najdu čas na to se potkat víc s kamarády, abych nebyla tak sama. A někde v tom období mi jasně napsala, že má takovou hezkou skupinu na mastermindu a že bych se tam hodila. A já jsem si tehdy řekla, ne, rozhodně mastermind mi přijde jako ztráta času, prostě potkat se ženami jenom tak a jenom tak mluvit. A vlastně neinvestovat na maximum, jakoby do maximálního experta, prostě to málo času, které mám, tak mi přišlo vlastně neefektivní. Takže jsem řekla ne. Jenomže ona mi pak napsala znovu, o půl roku, když se to otevíralo znova. A pak mi, myslím, napsala ještě jednou a já jsem si tehdy řekla, tak jo, prostě když na tom tolik trvá, že se tam hodím, tak třeba tam pro mě opravdu něco bude. Tak jsem to zkusila. A je to zajímavé, protože to, co se tam pokaždé děje, co tam ty jednotlivé ženy řeší a zároveň ty zkušenosti, které ty jednotlivé ženy nesou, tak pokaždé se to poskládá tak, že vy tam přijdete s nějakým tématem, které si zrovna řešíte, ať už je to něco technického, nebo strategického, nebo osobního, ve smyslu nějaké výzvy, třeba osobní nebo tak ono se to vždycky poskládá tak, že nejen, že tam dostanete odpověď, ale dostanete takovou odpověď, že se do 5 minut smějete s celou skupinou tak, že vám takhle tečou slzy a odnášíte si prostě papír, popsaný nápady, typy, možnostmi na řešení a mě to vlastně neuvěřitelně posouvá. Já vlastně jsem se na začátku podnikání cítila hodně vykořeněná, protože žiju na Moravě, jsem ze Slovenska a vlastně celou tu oporu jsem si musela budovat od začátku. Od spousty kroků mě vlastně odrazoval takový jakoby strach na pozadí. Hodně těžko se to popisuje. Je to takové to, že když nemáte prostě v pořádku to bazální bezpečí, to, že někam prostě patříte, jste přijatí, máte se kde prostě ozvat, když potřebujete poradit a tak prostě na ty velké kroky potřebujete fakt hodně odvahy. A mě tohle, že jsem se mohla prostě tak jako zakořenit tady do té skupiny, tak mi dodalo ten pocit klidu. A najednou všechno jde mnohem líp, prostě všechna ta těžká rozhodnutí, všechny ty odvážné kroky, tak jdou vlastně s mnohem větším klidem a mnohem větší laskavostí a já se vlastně na ta setkání těším. Je to pokaždé a vlastně pokračuju, chodila jsem půl roku a teďka pokračuju další rok. A teď jsem ztratila myšlenku, co jsem chtěla říct, bylo to důležitý, ale evidentně ne tak moc. Prostě ten hlavní přínos je, že já si prostě vyčlením jednou za čas několik hodin plné pozornosti sama na sebe a na svoje podnikání a dělám to v neuvěřitelně podporujícím laskavém kruhu a neuvěřitelně si odpočnu. Je to vlastně úplně ideální kombinace toho, že posouvám sama sebe a svoje podnikání a zároveň vlastně se směju, odpočívám a dosycuju si některé věci, které jsem neměla v tom podnikání hodně dlouho. Takže jestli nad tím mastermindem uvažujete, nebo třeba vám Jasna dokola píše, tak jak psala mě, že se hodíte do té skupinky, tak doporučuju to přijít vyzkoušet, protože vás možná překvapí, že
jak moc skvělý to bude a kolik vám to vlastně dá. A možná pak přijdete na to, že to je vlastně přesně to, co jste hledali celou dobu, jenom jste to hledali na nesprávných místech. Já vás zdravím. Já jsem se vlastně nepředstavila, moje jméno je Broňa Mesárošová. Pracuji jako šamanka. A to asi stačí. Mějte se krásně.